Jeden milionář vejde do banky v Praze a říká: chtěl bych si vzít půjčku ve výši 5 000 korun. Bankovní úředník se na něj překvapeně podívá a odpoví: to není problém, pane, ale budeme potřebovat nějakou záruku. Na to milionář beze slova vytáhne klíče od svého Lamborghini a řekne: stojí přímo před bankou, klidně si ho vemte jako zástavu. Úředník, trochu zmatený, souhlasí. Lamborghini má hodnotu více než 12 milionů korun. Podá milionáři pár papírů. Tady a tady podepište. Po podpisu dostane milionář svých 5 000 korun českých a odejde. Zaměstnanci banky se začnou smát. Lambo jako zástava na 5 litrů? To se nevidí každý den. Jeden z nich auto odveze do podzemní garáže banky a tam ho zaparkuje. Za 2 týdny se milionář vrátí, složí 5 000 korun českých a úroky ve výši 375 korun českých a klíče od auta mu jsou vráceny. Úředník mu podává klíče a se zvědavostí se ptá: promiňte, ale proč jste si bral tak malou půjčku, když máte takové auto? Těch 5 000 přece pro vás nic není. Milionář se jen usměje a odpoví: řekněte mi, kde jinde v Praze zaparkuju Lamborghini na 2 týdny v bezpečí za 375 korun?